lidi, vítám vás všichni videa. Dneska tady máme zase krmení teda. Máme tady zase somečka, tentokrát tady bude krmení somečka. I somečku, nebo jsem jsou velký. A somečka má vzkvět. Takže začneme asi u velkého, protože ty kostičky teď on ten malý zaplaval. Takže já se tam takhle hezky naservíruju. To je skleničky. A dáme tady už dát horkou vodu, aby se teda zahrála s ledu. Takže jdeme na to první krmení, teda toho velkého somce. Má 25 cm, pokud se už nepletu. Naposledy jsem ho měřil při šestění akvárka. No pojď tě, který hledá vše, tady máš. Pojď. Ha. Tady to máš teď. Tady ještě. Ty to máš. Dva. Hledáš? A zrovna plava tady ta. Ne, plava. Cicíčku. A už jí se zjistil. Tak, pojďme další. Nevidíš? No, tady. Neboj. Tak a už jí se nedá asi. Tak a teď se tam nalazíme o to. Tak. Pojď. A pojď, já ti dám tady ty hlavičky. Tam se tam asi nalazím takhle. Když mu to najde taky klas. Tak asi. No, asi to vydám. Vydám najde. Víte, tady to je. Ten. Už nechce už. Už je plnej. A ty taky dobičky mu zabarou. Vystavě odku na buď. Kde to je? No, to není ryba. Tady to. Tady. Jedna, druhá, a to poslední. Kde je to poslední? Kde je? Pojďte. Chvíli počkat. Už ji mám. Tady. Tak, co přesuním tady. Tak, už jsem tady teda, už jsem tady. Už to mám vyhodit teda. Otevřeme rovnou uši teda. Tady je toto. Dáme to takhle sem. Tak. Tak vylez. Už to mi nezastřelila kamera. Tak. Už je konečně venku a jdeme. Dělej ty.
Bose, dělej, otev se, máš tady hrádlo. Ježišmarja. Dělej, už je to lepší, dělej. Proba dva. No, ta hromady je vždycky odpal, tyjo. To je hrozný. Počkejte, já se počkám, až zase vyplavou. Thank you.
koukám, že se mi tady v akváriu množí šnitky. Pojď. Pojď sem. No jo, oni se mi fakt množí, ale lidi. Kouknete na to, vidíte tou bouli? Tak to jsou vykry pod vodu. Vidíte? Jeho bouli jsou jeho jikry. No to si děláte srandu, já tady budu mít strašně malý, strašně mal, hodně malinký šnečku, nebo nehodně, trošku. Víš tady. Víte?